Vítám vás a zdravím u dalšího streamu, dá se tak říct, protože sice to nebude asi moc dlouhý stream, z polské tahového RPGčka Warshow. Hodně se událo od včerejška, přibyl nám patch update, který má 77 megabajtů, což do hry, která má 1,2 giga, je docela dost na první den. A ještě se autoři dušují, že do hry přibude spousta nových věcí. Tady říjnový rozpis. V říjnovém rozpisu najdete, že nové bitevní lokace, nový nějaký event, nové nepřátelé, prostě spoustu novinek ještě přibude. A ty updaty přijdou 4.10., 17.10., 24.10. a 31.10. Takhle budou vycházet, takže v podstatě hra je vlastně v early accessu, i když prostě vlastně není. No, to je všechno, co tam, a co opravili, ještě si povíme. Opravili tam taktéž spoustu věcí. Opravili tam samozřejmě ty savey, to je problém, vymazání uložených souborů, protože jak jsem hru začal hrát, tak nešli vymazat. Odstranění uložení ze hry nyní funguje, nebo doufám, že tam funguje správně. Zdraví nepřátel snížil o 10%, zrychlí to boj. Snížení maximální počet nepřátel v bitvách. Náklady na střely o 20% v bitvách nepřátel bude ze 7 na 6. Takže je to něco jako u Iratusu, že se snaží tu hru vlastně zlehčit, protože ta obtížnost byla opravdu docela prasácky přestřelená. Snížení rychlosti poklesu pohybu o 10%, zvýšit počáteční množství krátkého střeliva o 10%, dlouhého střeliva o 25% a zvýšit počáteční množství těžké munice o 50% a mírně zvýšený zisk střeliva z rabování. Větší šance na zásah o 10%, prostě spoustu chyb, opravena mizející munice, opravena, přidá nový kurzor, opravení popisky bitevní obrazovce. No prostě, má to být údajně hodně. Tak jdeme se podívat na hru, jak tedy vypadá po updateu. Tak už nám to tady probíhá, tak jsme ve dní 2. srpna 1944. To načítání taky dělalo problémy, prostě no, kurzor je nový, no, tak docela, myslím si, že povedený, že se i hodí. A tady máme rekruty, tak budeme rekrutovat, tak si můžete všimnout, že nám to dá dva týpky, prostě se stejným obličejem, jo, to, což je také zajímavé, tak tady si můžeme celé něco pořídit, ne, nic. Ej, ty pexi čte noviny, my Kazimíra, víte, budeme potřebovat za chvíli. Kodex, tady pochopitelně jsou charaktery, zbraně, tady známe Nagant M1 z roku 1895, Molotov, známá zápalná láhev, Karpovka, Flammenfeuer, plamenomet, jo, blízkavica, SMG, zbraň polského odporu a kulomet. Pět, nástupce toho granátometu, tak to je všechno. No, nakonec jdeme na tu mapu, jdeme se podívat, jak ten boj teďka vypadá. Jak jsme na tom, tady to je 6, ne, tohle, 6, jednička, tak 90 z 90, morálka tady výborná, ne? No, vybereme si tebe sem, pojď holka, jak ten má pistol, Krištof, půjdeš sem, máš flintičku, tak ty bys mohl jít na druhou stranu.
A tyhle. Jagna s pistolkou. Budeš sem. No, budeš sem. Těžkýho tady si necháme a Kazimír půjde. No to a jdeme. Ještě si tady pořídíme spoustu střeliva, protože jsem byl úplně vyděšený. Máme naprostý plný dostatek. Bandáž. To si vemem. Toto tady necháme. Dvě patrony. A jdeme na myšáka prvního. No, musím přiznat, že mě hra trošku zklamala. Trošku mě to zklamalo a budeme rabovat. Tady tak, první bedinku. A tady co bude, no. Aha. Já teď jsem všechno koupil, aha. A já nemám. Tak to si tady necháme zajít chuť, tak. To bohužel, my musíme vystřílet ty patrony. Což nebude snad takový problém. Tady další bedna a tady už halt! Zastavte! A už je tam první bitka a pět jich je. Pět jich je i tady ten plameňák. Že z ostra do něj. Moc na něj neukazuj. Pořádně tam vosol. Ještě můžeme. Ach, to se netrefil. Naštěstí, pojď. Ty můžeš ještě jednou. No, ten dostal kritik. A je mrtvej. Tak už to je 4 na 4. Ošklivý plamen. Za 13. Pěkná rána. Pochopitelně. Ty mu tam nic nešeptej. Kamaráde. Chceme tady toho plameňáka dostat. Už je na 12 životech. Pozor, pozor. Domluvil samopal. MP40. A ah, už je dead. Za 19. Jujda. Pěkně vzala si tu hromadu a oni se přesunujou. Ty mu tam furt nešeptej něco. On ho léčí. Takže, kamaráde. Vidíte ho hnedka trošku rozbijem. Jak se na tom životama? Ohohoho, vy tady hoříte, tak. Třeba to ošetřit, to jistě. Co ty? Nekrop mi ho. Třeba to ošetřit, tady tu. Třeba to opatřit. Paní. Ošetříme. Pozor, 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 on si tě všimnul. Ty se přesuneš. A pojď ještě sebe. Tak, ošetřujeme bandáže. Ty lumpe, jeden. Picni ho. Se přesunujou. Už je na 19. Netrefil to. A parabelu. Ošetřovat budeme někoho. Tebe, kamaráde. Tak pěkně mu dáme naplno životy. Pozor, pozor, pozor. My jsme trošku pokropit, ale to bychom chtěli moc. Ne na to mizerně, tenhle. A, mrtev. To se nám líbí.
se nám líbí. Pojď do něj, ale on je schovaný za tou hromadou. Ještě jednou můžeš? No teď co netrefil. Ono. On tě poléčí. Dívej se, už jsi na 50% stejně. Single shot. To byla pěkná rána. My bychom mohli odstřelit toho, nebo měli odstřelit tady toho lumpa. Škoda, to bylo daleko. A nebylo to zase tak marný. To je vlastně na tom blbě. Ne, nikdo, ale... Když tam nedostřelíš, tak polečíš sebe. Tak, krásně. A už to má za sebou. Tak pokud ta hra bude mít nějaký smysl a nebude to zbytečně nějaký přemrštěný, tak to bude. Tak ty budeš léčit. Koho? Má dost. Ne, tenhle. Jsme vyplýtvali, ne? Má 55, tebe ošetříme. A teď už si tady toho týpka podáme. Pojď. Vedle. To je ono. Zlikvidovali jsme tu hromadu a on je úplně nechráněný. Ještě jednou. Netrefíš ho, když tam není za tou hromadou. To si to napere tady do toho týpka a my bychom ho měli rychle ošetřit. Pojď ty zabijáku. Pištol. Tak, jen mu dej. Pěkně. Otevři mu kufřík. Tak co ty? Pojď. Dobře, on se přemístí. Kamaráde. Ne, nemůžeš ho trefit s takový docela blízkosti. To vlastně nebyla to taková dálka. Pojď. Nemůžeš nic, tak dobře. Tutaj, ty. Zastřelo. A je to. Výborně. Jsme to zvládli. Tady bychom si mohli vzít nějaký střelivo. Jo. Všechno střelivo doplněno. To je těžkou munici. No, tak tu nepotřebujeme. To. Pravda, tady ještě vlezeme do tyhle bedny. Těžkou munici opět tady necháme. Plníme si tady patrony. Pojďme si ještě k ty bedničce. Pak jsme ji viděli, nejde to oddálit, nejde. Nende. Tady na tom placu a... kolem ministerstva zpráv zahraničného. A i tady jsou dvě skupinky. Už se do nás je napustila. Pět nepřátel.
pokrop je ty lumpy. A mě toho oficíra, ten nemá tolik, to má 45 životů. Toho bychom mohli dostat. Aha! Taky už je pryč. Pozor, pozor. Se ani nehrn dopředu. No a teď tě trefí, jo. Za 10. Topinkovače. Vrchní. Topič. My jsme na tom se životama. Ty máš málo, holka. Tebe docela naprali. Už to tady je, už to tady je. Nepříjemnej. Třeba to opatřit. Plamenometáček. Aj, ty granáty. Hnusné. No tak. Netrefí, hlavně. Nechápu, proč zrovna on netrefí, jo. To. Ty na ní nekříč, ty. Za 10. Nám životy klesají. Pozor. Pozor na to. Třeba to opatřit. Ušetříme. My ušetříme tady na 120%. Aj, ten to taky slíznul. Třeba to opatřit. Už to, tohle to je teda... To je brutálnost. Netrefí, tak. To je hoří v oblečení a... Netrefíš, pozor. Netrefí až moc zase. Ho, kritik. Musím na tom kriticky bledě. Staň ho. No tak! To je trošku až přehnaný. A nám umřel jeden. Jak je to možný? Já nedával pozor. Naper ho tam vzadu. Kamaráde, který dva se na tom nejhůř? Ty? Trošku to posunování těch... ...borců po ty mapě je takový... ...těžkopádnější. Aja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 jda. Třeba to opatřit. Tak krásně. My hoříme. My přímo hoříme. Naper to do něj, výborně, plameňák je taky pryč. Tohle je boju víc než o život. Hezky, ale. Třeba to opatřit. Máme tady toho nejhoršího, ten je na 27. S životama. Krásná rána. Na 36, tak. Tohle zvládneš, ty to zvládneš. No! To jsem přecenil.
Vaše síly, Yoshi. Tak kolik ti zbylo? 7. Pozor, bys nám nenatáhla. Perka, holka jedna. Třeba to opatřit. Tady běháš, ošetřeš. Čepičku máš se zelenou. Aby vypadal jak červenáček. Pokrok tohodle. Ale musíme se zbavit to v ty hnědý přilbě, tak. Ještě jednou. Jdeš, ty jdeš, kam jdeš? Třeba to opatřit. Kam pak bys šel, člověče? Pozor, granát. Takhle to do tebe naperem. Jsi tam vzadu schovaný, kamaráde. Ho! Ničili jsme tu překážku a oba jste na 7 život. Příjemný granát. Ha! Mrtev. Ošetříme ještě. A nejsme na tom tak blbě. Ještě i tebe. Máme plno života. Pozor. Ošetřovat nic. Naper to do něj, ale... Řekl jsem, že do něj. Tak ty taky nic, ty taky nic. Přesunovat se nechci. Pojď dozadu. A ty bys je mohla třeba trefit, no ale... Netrefíš. Ještě tebe bychom mohli ošetřit. Ne, nemáme. Takhle krásně. Tak trošičku se nám z toho... zdravím, hola, hola. Zdravím. Bubuceho 07. Tak trošičku se nám už z toho dělá hra, proběh, update. Ještě zopakuju, říkal jsem to na začátku, 77 MB. Hra má 1,2 GB, takže to byl velký. Ubrali těm nepřátelům nějaké životy. Jožiš, hnedka další boj, já tam chtěl sebrat tu bednu, no tak tady to bude naše smrt, tak. No, ten to netrefí. My se nedostaneme k těm patronám tam. A jsme teďka bacha jenom ve třech. Naper to do něho. 80 života, no tak. On měl 90 včera. Včera měl 90. Včera to byl 90ák. Damage, tohle je větší damage přitom. Naper ho toho. Mají sebou nějakýho šetřovatele nemají. Vyměníš pozici, tyjo. Je sranda jak v ruském filmu. Clear out. To nemůžeme dát, škoda ho. Tak naper ho tam do, vzadu. Tchut za 13. Sám tady picnete tuhle mařenku, tak budeme nahraný. Ne, ty máš nejméně. Měníš pozici, tak pojď dopředu. Krištofa ošetříme. Taky ty jména by se mohly dát třeba měnit, jo? To by jako...
Každý netouží si lámat jazyček. Nevadí, třeba to taky dojde. Byl by to docela rozumný, protože to může přitáhnout do děje. Jdeš? Kam jdeš? Kam jdeš, kamaráde? Já šlap jsem na hřebík. Šlap jsem na hřebík. A per to do nich zvesela. Nebojíme se, co tohle je za misi, to už hoříme, tak třeba to opatřit. Šetřujeme. A hoříme fest. Festovo. Ještě jeden. A netrefil. Jdi s tím plamenotem. Hajsej Sprajs, ta cena je horká. To byl dřív. Na RTLku to byl pořad. Třeba to opatřit. Takového zábavného charakteru, že to do dneška ani nezapomenu. Krištofa ušetříme. By nám neschořel. No, a on je grilluje znova, tenhle ten. Ježíš to. Pánku. Je mrtvej vzadu. Granáten! Ale tohle je teda. To je hra, to je. Až prohraju, tak. Třeba to opatřit. Mě z toho lupne žilka asi na čele. Tak co ty? Naper to do nich. To docela zostra. Pozor. Tohle už mě začínají docela jako... Se mi moc nelíbí tohle. Tak, ten je mrtvej, plameňák, konečně jsme ho setřásli. Sičáka jedno, tady... Ty nám umřeš. To nám nedělej. A nejdřív tady... Mysleme nejdřív na druhý, že jo? No tak tohle nebylo dobrý. Ošklivě. Naper to do něho. Ještě ho netrefíš, toho. Borce. Jou, co mi dostal. Per to do něj. Tomu zbydou dva životy, jo. No to je. To je docela legrajda. Vedle, ještě že ji netrefil. Kdo nám tam hoří, jak... No, ani ty dva životy, on je úplně nedostižnej, no. Teď nás decimuje tady, to je se krásně, ale... Tebe, kritik, výborně, ošetříme na 50. Jau, Vajs. Můžeš co? Oho! Ty jsi mohl víc než dost, kamaráde. Takhle mu to šupnou pod nohy. A teď budeme léčit jako vzteklý. Aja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 j
Ber to tam do něj. Zvesela. Neházej granáty, ty. Co, za nula. Jsme ho trefili za nula? Granátem. Tak to ne. Ne. Třeba to opatřit. Bandáže. Nemůžeš tady, ty nemůžeš nic. Ty můžeš něco, taky nic, no, tak.
granátem vedle, kamaráde. Zabij ho už. Za nula, znova trefujem za nula. Co to je? To je jako kdybych viděl. To léčitele. Okultistu z Darkest Dungeonu. Tak, tebe ošetříme, kamaráde. Tebe ne. No tak, to... Po třetí za nula, to jako... To si dělá srandu, jako jo, to. Ty se poléčíš, že tě potřebujeme do příští mise. Single shot. A je mrtev. Je mrtev. Tohle je nejlepší obrazovka, co se může v té hře objevit. Když je takhle mrtev, jako. Já chci tady vyrabovat ty bedny. Doufám, že nebudou. Všechno si bereme, protože my jsme strašně vystříleli. Bandáž. Nechci, já chci. Co tohle to je? Radši ty bandáže. Pět kompasů. To... No, dobře. Dobře, jdeme dál. Tady máme... šílumpíky schovaný. Halt! A dvě hlídky tam jsou za sebou. A my zase ve třech, samozřejmě, jak jinak. Clear out. Krásně. Ale grilař. Nastupuje pan Grill. Ho! Snad jsme jim zastřelili toho ošetřovatele, to zdravotníka teda. Duš, deš, ty dů. Derdý. Derdý das. Vždycky říkali jako malý derdý das, přívod. Ne, nejde. Pozor, budeme někoho léčit, jo, tady toho kamaráda. Tady toho. Nám tam hoří jako svíčka. Třeba to opatřit. My jsme jako docela zacouvali teďka. Nepříjemně. Ošetřujeme. Pozor, pozor. Granátovrhař. Granáty nebrat. Tebe ošetříme. Ještě psa na nás pošlou. Za 15. Třeba to opatřit. Taky se musíme dostat ke střelbě. Jo, to je horko. To je. Nám teďka bude tady hodně horko. Krista páňa. Za 15. Nasypem to. Tady do toho strejce, tady doufá, ne, ono netrefí, tyjo. To je nervový oddělení, tato hra, to je nerváček. No teď nás pěkně vysekali tady, teda pěkně. Já to nejvíc mizerně, tenhle ten. Grilař. Ještě jednou, tak nás tady decimujete. Léčí se B. Už máme teda na kahanku. Za 17. Tady dáváte šílený poškození, tyjo. Dost
do zadních pozic, tak jednu. Aby věděl, že tam nestojí jen tak. Ten Krištofe! Krištofe! Ty vole! Teď nám zabije Krištofa. Umřel mi Krištof. Třeba to opatřit. Neskutečný. Pánko Krištof, pánko, kampak. Kampak jste šli. Ty jdeš, ale... my tady pohoříme. Já jsem říkal, že to bude krátký. Ta hra ještě není. Ne, to je zaplno prodávaný early access jako prase. Lidi zlatý. Proč to radši ještě nevydali v early accessu, aby to mohli prdnout za plnou cenu, nebo já nevím. To se mi vůbec nelíbí. To se mi nezdá, ty nás decimujou! Nemůžeme pohybovat, nemáme stamina, nebo co to nemáme. Nic nemáme, no to je konečná... Konečná myše. No a ještě ty... Jašiš Krista! Ta je mrtvá, ta je mrtvá, my přijdeme o tuhle... No tak... To je Brutus. Ho! Netrefí, tyjo! Nervy za pochodu tohle. To tak se ještě měsíc tomu dát a pak to teprve hrá, tohle. Se nebudu nervovat tady to. Prostě to je přesila jako prase, jo, to. Picni ho, to vzadu. Jenom tak jako. Tady, můžeš vůbec střílet dozadu. No konečně. Tohle dopadne špatně, no tak ono to dopadlo blbě stejně, ale jsme vygrilovaný tady. Ježiš, kde mám prášky? Return. Jo. Boží polský. Hra musí být zábavná. Zábavná, když se hraje. Zábavná. Chápete to? Brd zabavovat musí. Gra musí. Igrat na plné guly. Já nevím, jak vám to jako říct. Tohle moc jako neba, no to. Co tady můžeme rekrutírovat, já. A jít do jiný mise, ale musím říct, že potom, já nevím, to Darkest Dungeon mě kolikrát odradil, ale arzenál. Máme tady, něco si můžeme tady koupit, nebo. A i strejda na tom kodex nechci číst. Co ty tady, no ty. Pomodleme se za Jadvigou, Kazimírem, Jagnou i Krištofem. Odešli na věčnost Božu. Pajechali tam samochodom. Oh, boha jeho. Ježíš, to je... Jak to dlouho hraju? To se mi stává málo kdy. Nechuť hrát? Je to možný? Asi jo. No, ona naštěstí jde manželka už, tak 40 minut jsem tam vydržel. Lidi zlatý, to je to všechno tohle, to se nedá vydržet tohleto. To bude jako s tím Iratusem nahoru dolů, nakonec snížej, zvýšej, no. A mně, že tady je Zbytov. A ty mise, ty jsou úplně, jako... Ještě jsem nějak, asi třeba si sedím na vedení, já... No, něco tam není nadělanýho, taky. Tam není ještě spousta věcí dodělaných, samozřejmě, ale... Prostě nějak jsem nepochopil ještě... Repair?
Chceme něco opravovat. Jo, ale co? Z inventáře. Aha, to budeme pak něco opravovat. Zbraně, tady můžeme koupit, něco ne. Koupit něco, co můžeme. Náboje do pištolí. Dlouhé střelivo. Krátké bandáže, no. Je to na mrtvici hra. 20 eček. Early Access Cray. Je plná hra. Prostě ještě, že nepíšu recenze na Steamu. Nespokojenost. Musím vyjádřit takovou jako nespokojenost. Nespokojenost. Mně se to fakt ani nechce hrát jako dál. Jako to se mi stává málo, kdy já už jsem včera, když jsem tu hodinku tady šulil, tak prostě to se mi vůbec neva... Kdyby to chodilo, jako to šlo tam vyhrát jako nějak fajn, jako, ale dobře, jako ty věci, které tam ještě, které věci tam nejsou, no. No tady kámož hraje Borderlands 2. Dánska, tak nemá se líp. Takže to je vše, přátelé, nebudu to prodlužovat, tohle umírání. Zatím je to jenom zklamání. Hra je ještě prostě taková rozmontovaná a jak už jsem říkal, oni chystají zhruba asi ještě na zítra 10., 17., 24., 31. ještě updatey, jo. Takže to bude, ta hra bude updatovaná jako blázen. Dobře tak těm lidem, ty, co si to stáhnou, ať si to budou muset stahovat znova. Ty piráti jedni, co si to nekoupí. No a samozřejmě dobře mě, protože tohle za 20 teček teda nestálo. To teda ne. A v Polsku to měl ještě za půlku. Takže to je vše. Mějte se krásně a děkuju Bubucemu 07, že se přišel podívat na Twitch stream a já jsem takový mírně rozčarovaný, no nechci to říct neslušně. Si ty hry nevím. Já to nechci už hrát. Já to asi nebudu. Tak jo, čau, měj se krásně. Lidi, mějte se fajnově. Naschle. Zase příště tady u nějaké dobré hry, nebo třeba u Varšau, až to trošku opravěj. Až to trošičku opravěj. Jinak děkuju všem za podporu a mějte se krásně, mějte se fajnově. A pokud třeba jste na YouTube, můžete hodit like. Aspoň jako takovou drobnou podporu a nebo dát tadyhle ten follow na Twitchi. Moc vám za to děkuju a jsem vám za to strašně vděčný. Díky moc, lidi. Mějte se krásně, mějte se fajnově.